Kam jedem? Já nevím, ty jsi velitel zájezdu. Jdem na velký stůl a velké židle. Velký stůl a velké židle. Doufám, že na ně půjde vylézt. No já tam vylezu, ale ty nevím. Tak chcete jet offroadíka, nebo chcete jít pěšky, mi to jedno. Mokrá tráva je svině, nevím. A je mokrá tráva, jak to tam vypadá? Jako, sorry, je tam polňačka, je jedna hodina, světí slunko, to bude suché. Já jsem zajdu podívat. Zatím to je dobré, no. Tady no, je to také, tady nahoře už teda počal jsem. Jako já si s tím poradím, ale nevím jak říct. Slyšíte můj motor? Slyšíme se ještě? Prosím, vyčkejte, nebo odpojte interkom. Jeli jsme na velkou židli a stůl, ale cesta teda byla docela masakr, takže to nakonec vyjeli jenom Kasi. A my jsme šli pěšo. A Kasi teď jde dolů. Já teď potřebuju benzín, takže bych natankoval a na skřičku zvedeme morálku posádky a pojedeme domů. Souhlas? No, na skřitek to je jak dlouho odsud? 20 km? Maximálně. No, to není daleko, ne? A kdo chce na EC Homo? Tak asi jede na EC Homo, přesně.